Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsme zase v Mall Tycoonu a dneska se chci podívat na jednu věc. Nevím, jak funguje, jsou to rebirty. Tady máme stores, co jsou obchody, jako aby vypadaly podle mě líp. Nebo aby bylo větší, jako vzít tři legendární... První tři budou legendární obchody, takže můžu nějak postavit, pokud udělám tu ten rebirth. Tady to budeme dostat pětkrát víc peněz, podle mě. Nebo žetonu, nebo něčeho. A tuto je jenom design na patrech. Já bych asi dal tady to. Teda pokud to půjde. Aha, tak to nepůjde. Jenom ty pointy. Tak to nevím teda. Jak já jsem právě že myslel, že to právě půjde, protože nefarmuje tolik peněz, kdyby nám to celý zmizlo. Jenom 2 miliony. No jasně, ale jako normálně bych na farmě třeba, já nevím, 10-15 milionů. Jenomže prostě se nefarmil tolik, protože jsem myslel, že dáme ten rebirth. Jenomže jsme to nedali. Co chtějí? Cokoliv. Jakým tam dáme? Já bych dal video. Teď nechtějí video hry, teď už nechtějí elektroniku. Ale 300 tisíc pryč. Co je chtějí? Jídlo anebo bounty? A kde bounty? Je to strašně peněz, ale my jsme farmili. Jako je to strašně drahý lidi. A čím víc obchodu máte, tím víc peněz dostáváte. Tady se koukejte, tady je 3600 korun dolarů za sekundu. Jo, takže tak, jídlo nebo generál. To ještě není hotové. A teď chtěj clothing nebo generál. Takže tam dáme tuhle to, protože generál je tady toho hodně. Tak. Tam ještě chybí. Máme pod milion. Skoro to. Zábradlí na takovýhle kousek 16 tisíc. Koš za 16 tisíc. Za 18. Aha. To je drahý koš. No teda. Jo, květináč s kytkou. Mám pocit, že tady to bude hodně drahý. Autíčko, jo. Pěkný auto, kámo. Dostali jsme tady 100 tisíc od nějakého šťastného zákazníka. Což je mega dobrý. Jenže není moc dobrý, že nemám tolik peněz. Aha, já nemám na ty eskalátory. 700 tisíc. Jo, až dojdu nakonec. Aha.
Jo, já nepotřebuji karpát. Když nám prachy. No tak já chci do pátého patra, ano. Jsem v pátém patře na schránu. Zábradlí na 12 000. Já prostě na to nemám. V prvním potře, to víš, to bude stát málo. Stále cokoliv a 500. Já jsem si stěžoval, že na to nemám. Je to asi více 100 000 přesom. Nějaký týka. No já bych potřeboval dostávat jako třeba miliony. Miliardy. Co bude pět, to je dobytek s těma autama. Potřebujeme nějakých 140 000. 147 000 a to tu v rychlosti nafarmíme. Tak. Hop. Jo, ještě 180 000. Tak to tu taky v rychlosti nafarmíme. Ach jo, vidím. Já vám to střihnu. To vám musím zaznamenat, já jsem první v tabulce. Představte si to. Sice asi jenom na 3 vteřiny, ale jsem. Teď to dokoupíme. Tuturu. A jdem dál. Jdeme to tu dokoupit, aspoň nějaký ty obchody. Ale uvidíme, jestli nám na to vyjde. Vyjdou prachy. Ale je nějaký papírnictví. Proč už mám jenom 800 000 korun? Jako vážně, za jeden obchod jsem utratil skoro 1 000 000 korun. Ne skoro, určitě. To jako ne. 16 000. To není normální toto. Proč až jenom 200 000? A proč už nemám na ostatní ty? Mám pocit, že budeme muset hodně farmy. Tak už budeme mít 10-2 miliony, tak se asi rozhodne. Dokoupíme ty na obchod. Ok. Takže třeba 5-6 milionů. My to jinak lidi nekupujeme ty peníze. Jo, my to prostě legálně farmíme, když to řeknu blbě. Abyste si nemysleli, že za Robux si to tady kupujeme. Je to, stali jsme 180 000. Nice, tady ten obchod je hotovej. Už dostáváme 7 900. Za sekundu. To je mega dobrý. Cože chtějí jídlo anebo bounty. Tak jim tam dáme jídlo. Bohužel. I když to mají v tom prvním patře. A má 2 000. V klidu. A pak se půjdu podívat na to parkoviště, kolik to stojí. Poslední. 212 000. Plus minus. Tady dofarmíme 212 000. Yes, už můžeme mít. To už nám vyjde. Teda pokud tam.
nepřibyde další. 160 tisíc. Co tam bude teď, no? Ne. Teď. Jako farmí se to docela rychle. No, teď jsme dostali další 200 tisíc a nějaký úvod nějakého týpečka. Tak ale já se jdu ještě s váma podívat na to parkoviště, kolik to stojí. Když tak se ještě mám nějaký prachy. Pro jistotu. To jenom pro jistotu. Počkej, tak tuto koupím, to je workbench. Co nám generuje prachy. To nám generuje prachy, podle mě. Ne, tak ne. To se nemůžeme obarvit ten dům. Co stojí 13 tisíc? Světlo. Ty auto. Jako vážně si tady budu kupovat auta. Kam kdyby auto stalo $5,000. Ono to je dost vlastně. To je jako 25 tisíc, co jsem tam. A to, jo, dolary. Tak máme parkoviště hotový. A já musím opustit místnost. Co je tady to? Jo, to je spawn blok asi. Tak jdem nahoru. A až na formě tady na nějaký ty prachy, tak se vám ozveme. Tak jo, jsme zpátky. Máme 11,5 milionů. Já jsem pustil. Ať 11,5 milionů. Hej. Tak, máme 11,5 milionů a můžeme jí nakupovat. Jak je to jednoduché, když máte brachu, který vám farmí. Clothing nebo bounty. Tady máme čepice, tady postavíme. Utratili jsme 1 000 000 korun skoro. Zbytečnosti za 1 000 000. Tak nějak. Počítáme nějaký další. OK. Sorry, ale dávám tam elektroniku. Dal bych tam bounty, ale dám tam elektroniku. Já vím, že se jim to nelíbí, ale pro mě to bude větší zisk než nějaký bounty. Tak, co tady bude? Jaký bazén, mám pocit. Jaký fitko nebo něco, ne? Ty vo, nějaký hrad tady bude. Mám taková nostalgie. No ale snad ty zdi. Počkej, jsem se to ztratil. Kurikám! Yes. Hotovo, easy špízy.
2 miliony eskalátor. To bylo. 16 tisíc platí. Vojto. Vojto. To bolelo. To hodně bolelo, 2 miliony. A za výtah dám 200 tisíc. A za kytku dám 55 tisíc. Vtf. Tady budou masáže. Kde to tam je něco líp. To je jako vážně, že jsme utratili 5 milionů. A teď jdeme kade tnit ty víno, nebo co to bude. Klíde, kauš a to jde. Aha. Tak, tak nic, no. Tak budeme muset našetřit do příštího dílu. Chci tam mít, jo, 20 tisíc za sekundu. 396 tisíc. Tak koupíme další obchod. Příště. Necháme se toho se na příště. Tak jo, to by bylo všechno. Můžete dát like, odběr, sdílet a zdar! Čau.